Stávající krize klade velké nároky jak na spotřebitele energií, tak samozřejmě na výrobce a dodavatele energií. V rámci Veolie se snažíme vždy nakupovat naše vstupy, naše paliva, ať už to je zemní plyn, ať je to uhlí, po případě povolenky CO2 nebo další vstupy s co největším předstihem, a snažíme se nakupovat průběžně. Postupně v rámci jednoho roku, dvou let, tří let dopředu, tak abychom se vyhnuli tomu, co dnes vidíme na energetickém trhu, to znamená prudkému nárůstu cen energií. Takže se snažíme nějakým způsobem ten růst cen energií sploštit, tak aby ten dopad na naše klienty byl co nejmenší. Na samozřejmě skokové změny na trhu, kterými jsme svědky dnes, se nedá dopředu nějakým způsobem připravit. Je to složitá situace pro všechny. Nicméně v rámci Veolie se snažíme ty skokové změny na trhu nějakým způsobem eliminovat tím, že nakupujeme paliva dopředu. To znamená, nakupujeme třeba na rok 2023, ale na rok 2024 a na rok 2025. To znamená, nakupujeme dopředu tak, aby pokud třeba v příštím roce by došlo k nějakému prudkému vzestupu cen energií, tak aby ten vzestup pro naše klienty byl co nejméně bolestivý. To znamená, snažíme se rozprostřít naše nákupy v čase, ať se to týká nákupu třeba uhlí, ale zejména třeba zemního plynu, který je opravdu v poslední době tím zásadním vstupem, který nejvíce mění svou výši.